Ukážeme rozdíl mezi 0,5 a 20 topekáčem, což je 0,5 a 20, nebo teď už 21 fichtlem. Takže jdeme na to. Takže tahle 0,5 je rok 64. Tady to máte pěkně na štítečku vidět. A tady toto je 69. Takže nějaký 5 let vývoje v Uherské Bystrici. Takže první rozdíl je tady ten karburátor, který je tam ze stadionu. Teda má větší difuzor, myslím, že stadion měl 13 a tohle má 15 difuzor. A tady už je normálně ten světoznámý karburátor, normálně, co mají všechny pionýři. Přesuneme se dál. Když se mění karburátor, tak tady musí být logicky jiný filtr, protože tady to má takový hranatý a tam je to takový kulatý. Takže za druhé jiný filtr box. Tady tenhle vzácnější, protože je kovový a tak. Za třetí je motor, ten je kulatý, má spojku vedenou dolů, já teda spojku nám zaplenou, ale je vedená dolů ta spojka, tam je normálně vrchem ta spojka vedená, aby se to asi nepřehřívalo, nebo tak to předělali. Takže za čtvrté, tak je tady jiná indučka, ještě bakelitová spařeza. Tady už je ta novější indučka. Tady už je ta novější indučka, prostě už to přeměnil, to ještě dám filtr. Za další je tady nálepka jiná. Normálně u fichtlu je ta nálepka tady, ale tady ta nálepka je prostě tady, aby se, ono to vám předělali, dali to potom sem, protože jak tady byl ten plech, tak ono se to tam blbě nalívalo, tak to předělali potom to. Za další, tak to je kryt řetězu, který je tady takhle jenom na 2 šrouby, ten už byl na 3, tady je na 2 šrouby, takže to drželo asi míň, tak to předělali. Takže za další to je v nádrži rozdíl, tady je ještě na závit, víčko, a tam na tom druhém fichtlu už je prostě normálně, že to zacvaknete. To byly ty první 64, potom už to je měli normálně. Takhle. Na tom teda nemám moc benzíní změnili. Tady jsou ještě normálně spařeza, pakny, hladký. A tady už jsou pakny takový vrážčitý, aby to zakrylo když budete brzdit, tak který to tam bude dělat. Tady jich je hodně, proto to oni předělali. Každá 0,5 měla do konce výroby odklopitelný háčik, abyste si tam mohli dát tašku, a potom už 20 měli takový vylisovaný. Aby to nebylo tak složitý na výrobu, tak to potom předělali. No nic, a já se s váma loučím a zatím zdar!